Ahoj, jelikož nedávno bylo oficiálně potvrzeno vydání Comancherie, tak jsem si ji chtěl vyzkoušet. Bohužel na tabletop simulátoru takovýto modul není, ale nalezl jsem tam hru Navahovors, což je v podstatě hra od stejného autora jako je Comancherie, Joe Topena. A co jsem se díval na Board Game Geek, tak by měla být ještě o chlup jednodušší než Comancheria. Ještě než se pustím do výkladu pravidel, tak bych tady chtěl upozornit, že tentokrát to nebudou, nebo respektive se ani nebudu snažit o to, aby to byly kompletní pravidla. A to z toho důvodu, že jsem zatím odehrál pouze tutoriál a v první misi jsem se začal trošku nudit a zjistil jsem, že mě ta hra nebaví. V podstatě zde byl takový ten klasický problém u solo her, a to je, když si vyberete hru s tématem, který vás nebaví nebo který vás moc nezajímá. Solová hra, která je většinou Dice Fest, tak vás potom tím tématem nedokáže vtáhnout a to házení kostkou pak člověka omrzí během pár kol. Tudíž, jak jsem říkal, návod nebude teda sice kompletní, ale stejně ta hra je tak komplikovaná, že v průběhu hraní budete muset mít určitě u sebe pravidla. Budete se muset do něj koukat a v podstatě, nevím, první tři scénáře budete muset každý krok hledat v pravidlech, jestli to děláte správně. Takže do těch pravidel stejně budete muset nahlížet, tak můj návod v podstatě bude jen takový všeobecný. Ale budu se snažit všechno, co jsem se teda momentálně o té hře naučil, tak vysvětlit v tom návodu. Takže, jelikož je to hra opravdu komplikovaná, a dala mi docela zabrat, abych se aspoň v tom zorientoval, tak tentokrát nezačnu setupem, ale začnu takovým zjednodušeným úvodem, jak se ta hra hraje. Hra se samozřejmě jede na kola. Každý kolo se skládá ze tří fází. Jako první fáze je tahání karty, to znamená, veme se tady již z připraveného balíčku vrchní karta a otočí se. Následně podle toho, jaký typ karet to je, se karta vyhodnotí. Nejčastější karta je tady tenhle ten Operations a to znamená, že se budou dít nějaké operace. Karta se vyhodnocuje ze zhora dolů podle těch různobarevných sekcí. Jsou tady v podstatě čtyři sekce, bílá, modrá, žlutá a potom tady ta šedá. Bílá sekce určuje, že mají hrát jednotlivé frakce, které jsou ve hře. To znamená hráč a pak nějaký AIčko. V tomto případě jsou to teda Španělé, protože to je ta úplně první mise. Jako první teda jde vždycky AIčko a po něm jde hráč. V případě, že by hráč chtěl jít první, tak je možný za spotřebování nějakých akčních bodů, například tři akční body utratíme a tím pádem AIčko přeskočíme a jdeme první my. V případě, že teda je na řadě hráč, tak má možnost provádět tři kroky. A to plánování. Plánování se děje tady s těma Eldarama a tento krok nám potom umožňuje různě tady měnit tyhle ty žetonky. Dále zde máme možnost si zvyšovat akční body. Po případě zde máme možnost, v případě, že by měl přijít nějaký nepříjemný indiánský raid na nás, tak v této tabulce se ho můžeme zbavit tak, že ho prostě prohodíme. Další, co si můžeme vybrat, kromě plánování, tak je to akce. V akci se nejčastěji dělá pohyb jednotlivých rodin po mapě. Může se třeba hledat studni, může se sázet, po případě sklízet kukuřice, ale může se také zaútočit na Santa Fe, což je zde, a po případě se může ještě útočit na různé outposty, po případě forty. A jako třetí možnost, kterou můžete dělat, je Passage of Time. A tento krok vám potom umožňuje doplňovat členy rodiny, který jste ztratili, po případě vytvářet nové stařešiny, eldary. Dále se zde v tomto kroku ještě rozmnožují zvířata a pak je nutný krmit celou populaci. Pokud teda odtáhne hráč a pak odtáhne pomocí této tabulky i AIčko, tak se pak ještě vyhodnocuje zbytek karty a to už je tady potom klasicky napsaný. Tady vidíte, že tady potom nějaký apačský útok. Máte teda táhnout jednu kostičku a vyhodnotit ji. A pak je tady ještě vedlejší event, a to je, že máte hodit kostkou a v podstatě
to, co hodíte, tak v tomto sektoru pak bude sucho. A jako třetí je pak discard fáze, kde se v podstatě dělají kontroly vítězných podmínek a odhazují se karty, které nejsou potřeba. Takže to jsem tak zjednodušeně vysvětlil, jak se tady ta hra v podstatě hraje. Takže pojďme klasicky na setup. Setup teda budu vysvětlovat na úplně té první misi. Jmenuje se Rise of the People a jsou to Navahové proti Španělům. Jednotlivé frakce mají tady různé barvy. Španělé jsou žlutý, Mexikánci jsou zelený a Amíci jsou potom modrý. Takže my budeme hrát teda se žlutou variantou. Jako první si teda musíme nasetapovat rodiny. Tento scénář nám do začátku dává tři rodiny A, B a C. Všechny rodiny teda vybavíme jednotlivými členy. To znamená, dáme žetonek mužů, žen a dětí tam, kam patří, do všech tří chlívečků. A následně tady máme ještě takovýhle žetonek, který nám reprezentuje, kde ta rodina se nachází na mapě. Tady mám jenom jeden žetonek, ale v krabici jsou dva a obou strany. Žetonek rodiny A teda dáme do šiproku na čtyřku. Žetonek rodiny B pak dáme do San Juan Valley na dvojku. A žetonek rodiny C pak dáme do Canon de Shelley na jedničku. Dále je nutný dát žetonek takovou stranou, kde je tady ta nula. Ferocity 0. V podstatě divokost. Na žetonku jsou teda jenom tři značky. Ta plus dvojka, to znamená evasion, jaký budete mít bonus do vyhýbání se. Tady potom je to Cčko, ke který rodině potom ten žetonek patří. A tady ta nula, to znamená ta divokost, ta se potom hlavně počítá při soubojích. Takže momentálně všechny žetonky jsou divokost 0 a evasion plus 2. U dalších tří rodin ty ještě v podstatě nemáme, ty si pak budeme muset vybudovat, takže tady nic nebude a žetonky budou tady v podstatě odložený, aby jsme je pak mohli dát na mapu. Jako další věc si vezmeme tři Eldary. Jako další krok si tady potom předpřipravíme jednotlivé žetonky. Takže si sem umístíme všechny muže, ženy, děti, starce, potom 8 koní, 8 ovcí a dále si sem dáme jenom 3 Trade Gods, 2 Harassment žetonky a jenom jeden Firearms žetonek. Zbylý žetonky si pak necháme někde stranou, kdyby byly potřeba. Jako další věc si vezmeme všechny tyto žetonky kukuřice a dáme je do pytlíku a dále do dalšího pytlíku dáme všechny žetonky, tady tyhle ten intruders. Jako další krok si potom budeme vytvářet takzvaný raid pool, což je v podstatě pytlík, kde budou jednotlivé kostičky a do tohoto pytlíku je potřeba dát speciální množství kostiček od každé barvy. Tento scénář nám určuje, že máme do tohoto pytlíku dát černou kostku 3x, hnědou kostku také 3x, červenou kostku také 3x, potom 3 bílé kostky, 2 žluté a jenom jednu zelenou. Takto vytvořený pytlík potom necháme někde poblíž, aby byl po ruce. Jako další krok je potřeba si seřadit kulturní karty. Máme tady 8 různých druhů, jsou barevně odlišený a od každé barvy jsou 3 levely. Jako první krok si je teda seřadíme podle barev a následně si teda vybereme jeden balíček. Vememe si třeba tuhle tmavě modrou. Následně bychom teda měli vzít vrchní karty ze všech zbylých 7 balíčků, tyto vrchní karty zamíchat a vybrat 3. Dejme tomu, že jsme teda vybrali oranžovou, světle zelenou a žlutou. Tyto karty potom se zbytkem balíčku odstraníme. Takhle.
Mělo by nám teda tady potom zbýt 4 druhy, které jsme si nevylosovali z balíčku, a jeden druh, který jsme si vybrali, protože ho chceme, protože se nám nejvíc líbil. Následně teda potřeba si nasetepovat tento track, to znamená Culture, hnědý žetonky jsou teda naše a žlutý jsou Španělé. Takže náš kulturní žetonek dát na osmičku, military žetonek náš dát na šestku, žetonek akčních bodů pak dát na trojku. Španělská morálka potom bude na pětce a španělská divokost potom bude na čtyřce, ferocity. Ostatní žetonky tady nechte na nule. Jako další věc je potřeba si vytvořit dobírací balíček. V této misi se teda vytváří následovně. Vezmete si všechny operační, což jsou tyto, a potom ceremony karty a dáte je do jednoho balíčku a důkladně zamícháte. Následně vezmete vrchních 8 karet a z těch uděláte první balíček. Dále vezmete dalších vrchních 8 karet a z těch uděláte druhý balíček, takže máte tady dva balíčky po 8. Teďka vezmete si kartu 41 a 42. Na první balíček dáte kartu 41, musíte si zapamatovat, který to je, a na druhý balíček dáte kartu 42. Následně oba dva balíčky důkladně zamícháte. Samozřejmě ne oba dva balíčky spolu, ale každý zvlášť. A potom už je to jednoduchý. Vemete ten balíček, kam jste dali kartu 41 a dáte ho na vrch balíčku, kde je karta 42. A toto je v podstatě váš dobírací balíček o 18 kartách. Tento dobírací balíček si pak dáte někam sem, poblíž sekce, kam se dává aktuální karta, která je líznutá. Zbytek karet můžete vrátit zpátky. Další kroky, to už je pak samozřejmost, že si prostě vybalíte jednotlivé žetonky a uspořádáte si je tak, aby pak byly v průběhu hraní po ruce. A jako poslední věc, z těch vašich kulturních karet, které vám tady zůstaly, si vždycky vyberete tu vrchní. Musí to být teda level 1, všechny musí být takhle level 1. Všechny si teda přečtete a ta, která se vám bude líbit nejvíc, tak tu si zadarmo vemete a dáte semhle do této oblasti, kam se budou dávat aktivní karty. Od této chvíle je pak možný používat skill, který si je tady napsaný. A ještě jsem teda zapomněl na tenhle ten enemy display. V podstatě si teda vyberete všechny žlutý ikonky, které reprezentují Španělsko, a náhodně byste si měli vylosovat dva žetony, které odstraníte ze hry. V případě, že teda budete mít dva žetony odstraněný, tak zbylý žetony potom se řadíte podle abecedy, a to od zhora vyplníte nejdřív aktiv sloupec a následně od zhora pak vyplníte standby sloupec, takže tady jede A, B, C, D a tak dále až po N. Žetonky jsou teda oboustranný, ale na druhé straně není to písmenko, takže v tomto případě dáte písmenkama nahoru. V případě, že teda připravíte tuto tabulku, tak už máte setup kompletní. A můžeme se teda pustit do vysvětlování boardu. Board je teda rozdělen na 6 sektorů, a to díky tomu, že máme 6stěnou kostku. Každý sektor má teda svoje speciální číslo na kostce. Tento třeba má 4. Tady vidíte 2 například. Každý sektor potom má 6 oblastí, a to opět díky 6stěnné kostce. Takže tady je 6 a jde to až po 1. To, co je v závorkách, to si zatím nevšímejte. A potom je tady Canon de Shelley, a to je v podstatě takový transportní, popřípadě úkrytový sektor, kam se můžete buď schovat, anebo přes něj jít z jakékoliv oblasti do jiné. V případě, že teda nepůjdete přes Canon de Shelley, tak je potřeba postupovat
po těchto stezkách, které spojují jednotlivé oblasti. Každý sektor potom má třeba tady kukuřici, který udává, kolik je jednotlivý sektor schopen vyprodukovat potravy. Po případě je tady potom ještě escape a caught box, kam umisťujete rodiny v případě, že se vám třeba nepodaří nebo podaří vyhrát bitvu. Po případě se z ní podaří utíct. Dále je na mapě spoustu boxů. Například tady out of play box, to, že tady jsou žetonky, tak to neznamená, že tyto žetonky jsou ve hře. Tyto žetonky jsou pouze připravený pro hru. V momentě, kdy třeba tady Firearms dojde, takže si ho dáte tady do resource boxu, tak v podstatě už žádný další zbraně nemáte k dispozici. Musíte zbraně spotřebovat a následně znova někde zakoupit. To samé, tady jsou jenom dva harassment žetonky v případě, že dojdou, tak další už nejsou k dispozici. V případě, že nějaký resursy získáte, tak se umisťují do tohoto resource boxu. V případě, že by třeba Španělé získali nějaký raidovací žetonky, který ještě nemůžou umístit na mapu a čekají v podstatě, až nějaký raid bude spustěn, tak tyto žetonky se dávají do tohoto raid boxu. To samé, jako je tady out of play box, tak má i nepřítel enemy out of play box. Zde by v podstatě měly být všechny žetonky, s kterýma nepřítel může hrát, ale tady je to v podstatě takhle líp seřazený. Protože tato oblast je docela malinká, tak by to tam bylo nepřehledné. Jako další věci, co jsou na mapě, jsou tyto kolečka. To má znázorňovat nějaký misky, kam budete umisťovat jednotlivý kostičky, které budete tahat tady z raid pool pytlíku. Do tohoto červeného kolečka se umisťují červené kostky. Tady potom do tohohle raid cube umisťujete kostky, které budete táhnout vy, když budete útočit na Santa Fe třeba. A v případě, že bude z pytlíku táhnout nepřítel, tak ten je pak dává tady do tohohle recovery kolečka. Jako další věcí, co tady máte, je ta tabulka, která potom řídí, co v podstatě nepřítel bude dělat, jak se s ní pracuje, to pak podrobněji vysvětlím, až na to přijde řada. Dále tady jsou sekce pro jednotlivé rodiny, k dispozici máte 6 rodin, na začátku teda tohoto scénáře jsou pouze 3 na mapě. A jako poslední věcí je tady stupnice, kde si budete trackovat, na jakým levelu máte jednotlivé věci, ať už to jsou kulturní body, vojenské body, popřípadě akční body, popřípadě tady pohybové body, movement points. Takže to by byl asi tak zhruba herní board. Pokud jsem tady na něco zapomněl, popřípadě přeskočil, tak se k tomu dostanu, až budu jednotlivý sekce vysvětlovat podrobněji. Pojďme se teda podívat na herní sekvenci kola. Jak jsem už vysvětloval na začátku, tak jako první fází je tažení karty. To znamená, tady z tohohle balíčku vezmeme vrchní kartu a otočíme. Ve hře jsou potom 4 druhy karet. Pojďme si teda jednotlivé karty vysvětlit po pořádku. Jako první je teda ceremony karta a manuál říká, že pokud si vytáhnete ceremony kartu, tak se máte řídit pokyny na kartě. Pokud to teda vemu ze zhora, tak v případě, že už máte nějakou ceremonii kartu na ruce, tak je to špatná věc, protože jste se jí měli zbavit a máte v podstatě vykonat efekt, který je napsaný na úplně dole v tom žlutém rámečku enemy way. To je většinou nějaký nepříznivý efekt, který vás trošku pojede. V případě, že těch karet, nedej bože, máte víc na ruce, tak samozřejmě u všech karet to máte vykonat. Jako krok číslo 2 je potom možnost volby. Můžete buď tuto kartu diskartovat, anebo přeskočit na krok číslo 3. A to znamená, že vezmete si jednoho muže tady z tohohle out of play boxu a
dáte si ho do Passage of Time sem. Tady vidíte, takhle máte tady ikonku muže. A následně je teda potřeba si tuto kartu vzít na ruku. Tady Add this card to hand. V případě, že tuto kartu teda budete mít na ruce, tak je pak potřeba se jí zbavit. A to většinou tak, že vám dává tato karta nějakou hodnotu místo hodu kostkou. Tady vidíte kostku a tato karta vám dává hodnotu číslo 5. To, jak se jí zbavit, je popsané tady v tomhletom modrém rámečku. A je tady napsáno, že se jí teda můžete zbavit při bitvě, buď pro svůj hod, po případě pro nepřátelský hod. Nepřátelský hod je tady napsáno tohleto Lieu. A pak tady máte, že v případě, že se budete snažit vyhnout třeba nějaký bitvě nebo nepřátelskému raidu, po případě tady během operačního segmentu. A v případě, že teda tuto kartu odhodíte, tak automaticky máte jakoby na kostce hozenou pětku. Jako další typ karty je to takzvaná event historická karta. Eventy jsou tady pro jednotlivý nepřátelé zvlášť. To znamená, tady máte modrý Američany, zelený Mexikánce a červený Španělé. Jestli si pamatujete, tak v tom setupu jsem vysvětloval, že jsme do balíčku přimíchali 41 a 42. To znamená v podstatě červené karty, takže je vidět, že hrajeme se Španěly. V případě, že se tady ta karta lízne, tak opět je potřeba postupovat a dělat, co ta karta v podstatě nám říká. Ale jedno důležité je, že v podstatě, když se lízne tenhle ten event, tak se dělá takzvaný victory check. Ten potom samozřejmě vysvětlím až dodatečně. Jako třetí typ karty je tady transition event. Jak se tyto karty liší? Jediný rozdíl je v podstatě ten, že v případě, že klasického history eventu je možný se victory checku vyhnout, v případě, že bychom tady měli nějakou nepříznivou situaci, tak je možný provést akci, která je nazvaná good medicine, dobrá medicína, a tím se v podstatě tomu victory checku vyhneme. Samozřejmě ta akce good medicine není pro nás zrovna moc příznivá. A v případě, že se teda lízneme tenhle ten transition event, tak tam se v podstatě tomu victory checku vyhnout nemůžeme. A jako poslední je tady operační karta. To už jsem vysvětlil předtím. Teďka bych to vzal teda nějak podrobněji. Jak jsem říkal, vyhodnocuje se sekce po sekci. To znamená, tady nám to píše, že pokud budeme chtít přeskočit AIčko, který vždycky jde první, tak musíme utratit 2 akční body. V případě, že teda AIčko přeskočíme a utratíme ty 2 akční body, tak nepřítel pak bude jako druhý a bude mít k dispozici 2 akční body. V případě, že teda neutratíme 2 akční body, tak nepřítel bude jako první a bude mít k dispozici 3 akční body. Akční body si teda můžete buď pamatovat, což je teda složitější, po případě tady používat tyto žetonky. Takže dejme tomu, že jsme nepřeskočili. Tomu přeskočení se teda potom říká prempt. Takže v případě, že jsme ho nepřeskočili, tak nepřítel získal tady 3 akční body. A jelikož teda AIčko je v podstatě na řadě, tak teďka si můžeme vysvětlit, jak se to AIčko ovládá. Takže dejme tomu, že tady máme 3 akční body a za tyto body je pak možný vyvolávat jednotlivý akce, které jsou zde napsané. Na žetonku je opět docela málo informací, je tady tohleto Ačko, to znamená, že tohleto je, dejme tomu, jakoby lícová strana nebo strana 1. Pak je tady typ efektu, který se vyvolá, a pak je tady jednička, to znamená, kolik to stojí akčních bodů. Tady to Bčko, opět stejný efekt jako tady, ale už stojí 2 akční body. Tady potom stavění stojí 3 akční body. V případě, že by tam bylo 1/3, tak to znamená, že můžeme utratit 1 až 3 akční body. To rozmezí je tady kvůli tomu, že kdyby třeba AIčku
zbýval poslední akční bod, tak může utratit jeden. V případě, že jich bude mít 20, tak musí utratit maximum, co to dá, to znamená 3. Takže v případě, že jsme tedy AIčku přidělili tady počet žetonů, na který má nárok v tomto kole, tak jako první krok vezmeme dvě kostky a hodíme s nima. Tady nám spadla 6 a 3, to znamená, že trojku vezmeme tady, vždycky používáme tento aktivní sloupec. Z tohoto aktivního sloupce budeme pak vyvolávat příkazy. To, co je tady ve standby, to jsou příkazy, které potom čekají na svoji dobu. Takže nám spadla 3 a 6, takže vezmeme, tady vidíte, že jsou jednotlivý čísla kostek, takže vezmeme tady žetonek číslo 3 a otočíme ho na druhou stranu. Pak tady máme 6, takže vezmeme žetonek číslo 6 a otočíme ho na druhou stranu. V případě, že by tady spadla 1 nebo 2 nebo 5, tak žetonky, které mají červený proužek, tak ten značí, že se neotáčejí. To znamená, kdyby tady byla 1, tak tu 1 ignorujeme a žetonek neotáčíme. Tento žetonek se otáčí, až když nám to nějaká karta řekne. V případě, že by nám tady spadly třeba 2 3, tak pak vezmeme tento žetonek a prohodíme ho za žetonek, který je ve standby sloupci. A to samý platí i, kdyby tady byl třeba 2, by nám spadly 2, tak i když je tady tenhle ten červený proužek, tak vzhledem k tomu, že teda žetonek neotáčíme, tak je vše v pořádku a můžeme v podstatě žetonky vyměnit. V případě, že jsme teda takhle hodili těma kostkama a provedli jsme to, co jsem tady vysvětloval, tak nyní teda můžeme utrácet tady akční body, který má tady AIčko k dispozici. A opět postupujeme teda v aktivním sloupci, což jsou teda aktivní záměry našeho nepřítele. A od zhora, to znamená, tady vidíte 1, takže utratíme jeden akční bod a uděláme to, co je napsané na tom žetonku. Například tady to subjugation, podrobení, znamená, že tady máme vytáhnout kostičku z raid pool pytlíku. Kolik kostiček taháme, je pak tady opět tato číslovka, to znamená, tato nám říká, že máme vytáhnout 1 kostičku, tato například nám říká, že máme vytáhnout 2 kostičky. V podstatě je to kostička za každý utracený akční bod. Takže vytáhneme kostičku a tady je to jednoduchý, v případě, že to bude červená kostička, tak jde do červené misky, v případě, že to bude jakákoliv jiná kostka, tak jde vždycky do této žluté recovery misky. Jako další bychom teda utráceli další akční body. Problém je, že tento žetonek stojí 5 akčních bodů a my už máme jenom 2. To znamená, kdyby to tady bylo takhle prohozený, tak bychom zase utratili tyhle ty zbylý 2 žetonky a tahali bychom 2 kostičky a tento žetonek bychom posunuli do tohoto sloupce. Ale jelikož jsme teda měli toto prohození, protože jsme jakoby hodili 2 dvojky, tak tento žetonek 5 v podstatě nemůžeme vyvolat, takže tyto 2 akční body nám zůstávají do dalšího kola. A v podstatě nepřítel střádá akční body do té doby, než pak bude moct tento žetonek vykonat. Pak jsou tam ještě třeba 11, který stojí 11 akčních bodů, takže musíte střádat třeba akční body 2, po případě 3 kola. Takže v případě, že už nepřítel nemá v podstatě možnost si zakoupit další žetonek, aktivovat další žetonek, tak aktivace je u konce. A teďka nastává taková nějaká ta vyčisťovací fáze a to znamená, že vezmete všechny tyto žetonky, které vám tady zůstaly a posunete takhle nahoru. A tento žetonek potom, to je důležitý, ten jde takto dolů a
a potom podle téhle ty žluté šipky takto. Dejme tomu, ještě vysvětlím, kdyby tady byly takhle aktivované tři žetonky, tak potom tyto, co tady zůstaly, opět jdou nahoru a teďka postupuje se ze zdola, takže spodní takto, opět podle žluté šipky takto a pak úplně ten vrchní takhle nám tady přistál úplně na poslední pozici. To, co v podstatě jednotlivý hesla znamenají, to je potom teda podrobně popsáno v manuálu. Já bych teda ještě popsal třeba tady ten build. V případě, že teda jste aktivovali ten build, tak vezmete misi a umístíte na nejnižší číslo sektoru a v tomto sektoru na nejnižší číslo oblasti. To znamená, v tomto případě je to úplně první misie, takže se to umístuje sektor číslo 1, to je tady ten modrej, oblast číslo 1. V případě, že byste měli umístěvat další misi, tak pak vezmete novou misi a dáte ji. Tuším, že tady ta hnědá je dvojka, takže na jedničku. V případě, že teda tady takhle zaplníte všechny jedničky ve všech sektorech a budete teda potřebovat umístit další misi, tak potom vezmete tuhle tu misi z jedničky a posunete ji na dvojku. To, že je na dvojce, tak to potom znamená, že misi je v podstatě na dvojce a na všech nižších oblastech, které v tom sektoru jsou, to znamená, kdyby misie tady byla na 6, tak potom máte misie i na 5, 4, 3, 2, 1. A jako poslední bych tady třeba vysvětlil tady ty komanče. Toto znamená, že přijde komaňský raid na vás a toto je potom útes, to jsou asi taky nějak, to je potom taky nějaký kmen, takže to pak útové, nebo jak se to skloňuje, budou na vás útočit. Jak se vyhodnocuje raid, to potom ještě dovysvětlím na konci. Takže v případě, že už AIčko odehrálo, tak nyní jsme na řadě my jako hráč a v tento moment teda máme na výběr jednu ze tří akcí. A to je buď plánování, take action a po případě passage of time. Takže pojďme si to vysvětlit teda po pořádku. Jako první teda dejme tomu, že jsme zvolili to plánování. Takže jako první věc při této akci se podíváme na kartu a zjistíme, jaká tam je ikonka člověka. V tomto případě je to žena. Vidíme zde, po případě tady dole. Tudíž tuto ženu si potom vezmeme a dáme si tady do boxu Passage of Time. Dále si spočítáme, kolik tady máme elderů, to znamená 3. Za každého eldera si připočteme jeden akční bod. Tento žetonek nám určuje, kolik máme akčních bodů, takže 1, 2, 3. Pokud jsme to udělali, tak všechny eldery vezmeme a posuneme o jedno doprava. A nyní můžeme teda provést jednu akci za každého eldera, to znamená, máme tady 3 eldery, takže můžeme provést v podstatě 3 akce, které nám tento krok, to plánování umožňuje. Jako první možnost si tady můžeme navýšit military body takhle o jednu, ale zaplatíme za to jednu kulturu. Toto v podstatě můžeme dělat do té doby, dokud kultury budeme mít víc jak military. V případě, že by to bylo opačně, že bychom třeba měli takhle, tak naopak si můžeme zvýšit kulturu na úkor military. V případě, že by to bylo takhle, tak bohužel není možný vůbec s těmato dvěma žetonkama hýbat. Další možnost, kterou máme, je snížit si ferocity u určité rodiny. Tady vidíte, že tady je ferocity 0, to červené číslo, ale tady ta rodina má ferocity, tu divokost, jedničku. Snižování ferocity je dobrý, když třeba očekáme nepřátelský raid a nebudeme chtít s tímto raidem bojovat, ale naopak se mu vyhýbat. Takže tím, že snížíme ferocity, tak naopak nám tady zroste ta evasion, to černý čísilko. Takže jako jednu z těch elder akcí máme to, že můžeme tu ferocity snížit. Takže takhle otočíme
na tu nulu. Naopak, pokud bychom třeba s tím raidem chtěli bojovat, tak jako další elder akcí si můžeme tu ferocity naopak navýšit. Takhle otočíme na druhou stranu a tím pádem jsme to navýšili z nuly na jedničku. To zvyšování po případě snižování ferocity, tak na to pozor, protože v případě, že rodinka nemá muže, tak vždycky na konci kola jí spadne ferocity na nulu. Takže je zbytečný tady zvyšovat třeba, když C-čková rodina nemá muže, tak je zbytečný třeba zvyšovat ferocity kvůli boji, protože rodina bez mužů nemůže bojovat. A dále u toho zvyšování, po případě snižování ferocity, jsou tam ještě dodateční podmínky, respektive bonusy. V případě, že bychom zvyšovali ferocity a měli tady military point třeba na 4, tak při zvyšování ferocity si můžeme dát o 1 nahoru. V případě, že už máme na 5, tak už to pak neplatí, už se to nedá zvyšovat. Dá se to zvyšovat jenom, když jsme 4 až 0. A v případě, že bychom snižovali ferocity a kulturu jsme naopak měli na 4 až 0, tak si můžeme zvýšit o 1 zadarmo, v podstatě v rámci toho kroku. A jako poslední možnost, co můžou dělat eldaři, je to, že si zvýší o 1 action points, akční body. Toto jsou v podstatě věci, které ty eldaři můžou dělat, ale má to ještě jednu podmínku. V případě, že tyto možnosti chcete vykonat, tak si musíte hodit na to, jestli se to vůbec provede. A to zjistíte následovně. Hodíte kostkou. A to, co vám tady padne, musí být tyto čísílka. To znamená, tenhle ten člověk v podstatě ty akce dělá jenom, když padne jednička. U tohohle starce se potom akce provedou, když na kostce padne jednička, po případě dvojka. U tohohle to samý. Tady už máte větší možnosti, tady už je to 50% jednička, dvojka nebo trojka a tak dále. To znamená, ze začátku, než se vám tyhle ty eldaři stanou takzvaně zkušenějšími, tak nejspíš propálíte spoustu možností a třeba během toho plánování neuděláte ani jednu tu elder akci. Takže to byly tyhle ty elder akce a pak máte ještě další možnosti, co během toho plánování je možný dělat. A to je v případě, že třeba máte kulturní body větší jak nulu, to znamená od jedničky až do devítky, kdekoliv, tak můžete utratit jeden akční bod a za tento akční bod ženy můžou vyprodukovat jeden tady tenhle ten trejgoc. Platí to teda pro každou rodinu, to znamená v tomto případě máte tři rodiny, takže utratíme ještě tady dva, dohromady teda tři a v podstatě bychom si tady do resource boxu dali tři trejgoc žetonky. A jako poslední dvě možnosti, co je možný během plánování dělat, tak v případě, že se vám tady blíží nějaký ty nepřátelský raidy, tady tyhle ty UTES a Komančové, například, že už by to bylo takhle, že v příštím kole by se tenhle ten UTES raid aktivoval, tak je možný se ho zbavit tím, že ho prohodíme za ten žetonek, který je tady ve standby sloupci. A to se dá projít buď bojem, po případě smlouváním. Jako první možnost je teda takzvaná kmenová válka, tribal warfare. A toto nás teda bude stát jeden akční bod. Následně se vyhodnotí bitva. Vyhodnocení bitvy popíšu až později. Každopádně už teďka můžu říct, že prostě se hází kostkama a na základě toho, co na těch kostkách padne, tak následně potom teda vyhodnocujeme podle této tabulky a v případě, že nám padne tadyto FV nebo MFV, tak vezmeme tady tyhle ten indiánský raid a prohodíme ho za žetonek ve standby. Toto je teda možné dělat buď pro UTESy, anebo pro Komanče. V případě, že bychom tady měli tenhle ten raid třeba,
tak ten už prohazovat není možný. Po případě teda, pokud si nevěříte v boji, tak je možný smlouvat a to se dělá tak, že se hodí kostkou a v případě, že bude hodnota 6 a větší, tak smlouvání se uspělo a opět je možný ten raid prohodit. 6 a větší je proto, jelikož k tomuto číslu, co nám padlo na kostce, je možný připočítávat ještě různé atributy. Například v případě, že tady utratíme jeden tenhle ten trade god, tak dostaneme plus 1. Toto samozřejmě musíme udělat předtím, než hodíme. Dále si připočteme k hodu kostkou ještě evasion rodiny, to znamená v tomto případě buď plus 1, v tomto případě by to bylo plus 2. Každopádně, pokud bychom si nevěřili a měli jsme na ruce nějakou ceremonii kartu, tak jak jsem říkal už předtím, tam je napsáno, že v podstatě ji můžeme použít jako hod kostkou. Takže bychom se v podstatě zbavili karty, který se v podstatě máme zbavit, aby nám tam potom nedělal neplechu. A třeba u té, co jsem vysvětloval, tak tam měla, že se automaticky hodila pětka. Takže k pětce bychom tady utratili jeden trigot, po případě tady plus 1 bychom vlastně zadarmo měli ten evasion, takže šestka a hned by to byl úspěch. Že toto v podstatě byly všechno věci, které jste mohli dělat, které jste si mohli určit, jestli je budete dělat nebo nebudete dělat, ale jako poslední věc je takzvané resetování krychlíček. A to znamená to, že všechny krychličky, které jsou tady v recovery, vemete a hodíte zpátky do pytlíku a všechny krychličky, které jsou tady v tomhletom Raid Cubes misce, tak vemete a dáte do recovery. A toto je v podstatě celý krok Reset Cubes. A to je taky konec plánovací akce. Jako druhá možnost, kterou si můžete zvolit, je to Take Actions. To znamená, budeme dělat nějaké akce tady na mapě. Pokud si zvolíte tuto možnost, tak je možný jednou aktivovat každou rodinu, kterou na mapě máte. Budeme to brát po pořadě. Tady je Ačko, takže v případě, že aktivujeme rodinu A, tak jako první věc, co uděláme, že tady tohle ten žetonek, který nám určuje pohybové body, tak vezmeme a dáme na šestku. Šest pohybových bodů je v podstatě takový základ, který každá rodina má. V případě, že jsme teda udělali Ačko, tak je potřeba tu aktivaci Ačkový rodiny dokončit a teprve až potom je možný aktivovat další rodinu. Není možný různě ty kroky kombinovat. Vždycky musí odehrát celý kolo jedna rodina a pak jde na řadu druhá. Další důležitá věc, která je potřeba zmínit, je to, že tady tyhle ty pohybové body se přiřazují na začátku. To znamená, pokud bychom v průběhu aktivace rodiny udělali nějaký krok, který nám řekne, že třeba získáváte plus 1 pohybového bodu nebo naopak nějaký pohybový body ztrácíte, tak toto platí až pro další kolo. V tomto případě už prostě má rodina aktivováno nasysleno 6 bodů, tak je taky utratí. Tak a co může za těch 6 pohybových bodů dělat? Jako první věc, kterou je možný si zvolit, je hledání vody. Hledání vody stojí 9 pohybových bodů, ale minus hodnota oblasti, to znamená, tato oblast má hodnotu 3, to znamená 9 minus 3 je 6. To znamená, utratili bychom 6 pohybových bodů a odebereme jeden žetonek sucha z oblasti. Jako druhou možností je potom pohyb. Například tato rodina B by se chtěla pohnout sem, takže jí to nestojí 1, 2, 3 body, jakože se přeskočí přes 3 kameny, ale je potřeba vždy počítat s hodnotou oblasti, to znamená tady ta dvojka. To znamená, pohyb bude stát, sem bude stát 2 akční body, sem bude stát 1 akční bod a semhle bude stát další 2 akční body. To znamená, aby se
rodinka pohla odsud sem, tak ti to bude stát 5 akčních bodů. V případě, že by se chtěla pohnout, jak jsme říkali předtím, ale v cestě by stála misie, byla teda tady na jednice, tak už jí to nebude stát 5 bodů, ale bude jí to stát 6 bodů. A to proto, protože misie přidává plus 1, to znamená 2, tady také 2 a tady také 2, takže dohromady 6. V případě, že by to bylo takhle, tak už to bude bohužel za 7 bodů. A to je proto, protože žetonkama se šetřilo a máte tady jenom 6 žetonků misie. Já si je teda takhle můžu nakopírovat, takže pokud je misie na dvojce, tak to znamená, že v podstatě je misie i na jednice. A v tom případě pohyb sem bude stát 3, tady 2, to už je 5 a tady je další 2, takže 7. V případě, že by tady nebyla misie, ale byla tady pevnost, tak pevnost je taky plus 1, ale platí to pro celý sektor. V případě, že tam je jedna pevnost, tak je plus 1 v celém sektoru. Další možností, kterou můžete udělat, je pohybovat se buď do kanionu, de Shelly, anebo v případě, že už tam jste, tak v podstatě z kanionu de Shelly na jakékoliv místo na mapě, to znamená třeba odsud sem. Ale tento pohyb vás stojí všechny akční body, které máte. Jako další možností můžete buď sklízet, anebo sázet kukuřici. Sázení kukuřice pak stojí 4 pohybové body plus hodnota oblasti, to znamená 6. V případě, že teda utratíme 6 pohybových bodů, tak z pytlíku si vezmeme náhodný žetonek kukuřice a aniž bychom se podívali na druhou stranu, tak ji umístíme takhle pod žeton rodiny. V případě, že bychom teda chtěli zvolit akci sklizeň kukuřice, tak v případě, že tady není ikonka suchá, po případě tady nikde není žádný ranč, který přichází do hry až proti Mexikáncům, tak prostě opět utratíme 6 pohybových bodů, žetonek si vezmeme, otočíme, máme tady 3 kukuřice a dáme do resource boxu. V případě, že by situace byla takováto, to znamená, tady byl žetonek suchá, tady byl ranč, tak sklizeň je náročnější, tady je potřeba hodit kostkou a v případě, že padne větší hodnota než je počet těchto negativních žetonků, to znamená, sečteme si žetony suchá, ty tady můžou být 2, a žetony ranče, který třeba tady, když by bylo takhle, tak jich je tady 6, tak v tomto případě jsme neuspěli se sklizní. Jako další možnost, kterou si můžeme zvolit, je rejdovat Santa Fe, to znamená krást tam buď koně anebo zvířata. Máme teda třeba tady aktivovanou rodinu B a chceme vyrazit na raid do Santa Fe. To znamená, buď tam můžeme dojít, anebo můžeme rejdovat přímo z té pozice, kde jsme. Jedno kolo, které v podstatě hrajeme, tak podle manuálu trvá prej až 2 roky, to znamená, není to nějaká ta třeba jednodenní záležitost, kdy v podstatě takhle indiáni tam dorazí, vyrejdujou a znova se vrátí, ale je to to, že tady prostě mají nějakou osadu a z té osady prostě pořád vyrážejí krást do Santa Fe. V tomto případě teda si zase sečteme pohybové body 2, 3, 4. V případě, že bychom teda utratili 4 pohybové body, tak bychom mohli udělat ten raid. Další možností, která je tady, že se nejdřív pohneme někam blíž, aby nás další raidy, které v podstatě budeme dělat, stály méně pohybových bodů. Takže hneme se semhle za 2, potom takhle za 3 a teďka ještě utratíme jeden pohybový bod, 4. a můžeme raidovat. Takže v případě, že si teda utratíme 1, 2, 3, 4 body, tak můžeme udělat raid na Santa Fe. Raid se dělá tak, že se veme kostička a následně se vyhodnotí. Tady jsme si vzali černou,
Takže teďka si vezmeme tuhle tu tabulku, najdeme si černou barvu a to, co je tady vidíte, rate na New Mexico, tak vykonáme. V tomto případě černá znamená, že si buď můžeme vzít koně anebo ovce. Po tom, co si žetonek vezmeme, tak krychlíčko umístíme tady do tohohle rate cube misky. A následně si teda vezmeme třeba koně, který se nám bude hodit víc. V případě, že máme třeba tady v resort boxu nějaký koně, tak kdykoliv můžeme ho vzít a umístit tyto koně k rodině. Například tady k rodině B. A v případě, že rodina B už má koně, tak pak nemusí používat tuto hodnotu, ale může používat tuto hodnotu v závorce, protože tato hodnota nejenom platí i pro další věci, ale mimo jiné platí i pro koně. Takže teďka jsme utratili 4 body, ale stále nám ještě 2 zbývají. Takže můžeme v podstatě udělat další raid na Santa Fe za další pohybový bod. To znamená, utratíme tady takhle jeden pohybový bod a opět vezmeme další kostičku. Jak nám ukazuje tabulka, tak červená kostka znamená, že kostičku máme dát semhle do červené misky a táhnout znova. Takže zelený, zelená je špatná, to pak musíme vyhodnotit souboj. Každopádně ještě nám zbyl jeden akční bod, tak ho zase utratíme a znova jdeme raidovat a tak dále. Další možností je takzvaný long distance raid, a to například, kdyby tato rodina chtěla raidovat Santa Fe, tak je to možné, protože, jak jsem říkal, je to v podstatě rozmezí 2 let, takže za 2 roky určitě do Santa Fe dojedou, ale můžou udělat teda jenom jeden raid a bude je to stát všechny pohybové body, ale nesmí v podstatě žádný utratit. Není možné, aby si tady dělala nějaký taškařice, utratila takhle 5 pohybových bodů a pak za ten jeden udělala long distance raid. Takže musí mít všechny pohybové body, které v podstatě získala při aktivaci, pak je všechny utratí a v podstatě tahá jednu krychličku. Další možností, kterou si můžeme vybrat, je raidování buď misie, po případě ranče, po případě pevnosti. Pohybový body to opět bude stát, tady to je 2, tady je 1, takže bude to stát 1 pohybový bod plus 1 za to, že je tady misie, takže 2 pohybové body. Utratíme teda 2 pohybové body a kostky taháme tak dlouho, dokud nám tabulka, podle které vyhodnocujeme barvy, neřekne, že jsme skončili, po případě, pokud ta misie není zničena. Například zelená barva a modrá barva ukončují raid. Další možnost, kterou je možný zvolit, je obchodování s pevností. Rodina v podstatě k té pevnosti musí dorazit a následně pak s ní obchodovat. A jako poslední možnost je kmenová rada nebo kmenový sjezd, tribal council. A to je v podstatě zase opět potřeba utratit všechny pohybové body. Nesmí se ani jeden utratit někde jinde. A následně se hodí kostkou a v případě, že hod kostkou je větší než hodnota oblasti, kde ta rodina je, tak je možný si navýšit akční body o 1. Takže to by v podstatě bylo krok take action. A jako poslední možnost, kterou si můžeme vybrat, je passage of time, průchod časem. Jako první věc, kterou můžeme udělat, že v případě, že tady máme v tomto boxu passage of time dítě, tak dítě můžeme změnit na kohokoliv. To znamená, dítě vrátíme a například si dáme tady Eldera. Jako další krok je, že umístíme lidi, který tady máme, na místa, kam patří. Samozřejmě musí tam být místo, takže třeba u rodiny C jsme ztratili ženu, takže ji tam umístíme. U rodiny B jsme pak ztratili muže, takže tam umístíme. A tady Eldera hodíme semhle. Jako další krok
je pak možný, v případě, že nám tady nějaký lidi zbydou, tak je možný založit novou rodinu. To znamená, takhle dáme lidi do volných lívečků. Není nutný, aby celá ta rodina byla v podstatě kompletní. A teďka vezmeme tady tenhle ten žetonek, který nám zobrazuje rodinu, a dáme ho do kanonu de Shelley. Ferocity samozřejmě, jako to bylo při setupu, na nule. V případě, že tady nám ještě nějaký žetony zbydou, tak všechny žetony se v tento moment pak diskartují. To znamená, hodí se zase tady na tyhle ty chlívečky. Následně je potřeba si tady zjistit, jestli nám tady nechybí nějaký místa, které nejsou zaplněné. To znamená, v tomto případě tady nemáme dítě. Takže za každý takovýhle prázdný místo si odečteme jeden kulturní bod. A zároveň za každého nového Eldara si naopak jeden kulturní bod přičteme. To znamená, v tomto momentě je to minus jedna plus jedna, takže v podstatě tady touto kulturou nebudeme vůbec hýbat. Následně je potřeba všechny zvířata, které máme tady, tedy většinou koně, dát do resource boxu. A nyní za každý jeden druh zvířat si přidáte další zvíře. Samozřejmě stejný. Takže tady máme jednu ovci, přidáme jednu ovci, pak tady máme dva koně, takže přidáme jednoho koně. Je to teda za každý druh, to znamená, máme tady jeden druh a druhý druh, takže přidáme jednu ovci a jednoho koně. Dále v případě, že bychom měli rodinu, která by nám takhle seděla na kukuřici, tak ji automaticky sklidíme a dáme do resource boxu. V případě, že by tady bylo třeba sucho nebo i tady ranch, tak v tento moment se žádnou kostkou nehází, prostě jenom ten žetonek vezmeme a dáme do resource boxu. A nyní je teda na řadě krmení. Je potřeba teda nakrmit úplně všechny, který zde máme, to znamená členy rodiny a zároveň eldary. Je potřeba, aby jsme získali aspoň 15 jídel. To znamená, máme tady 3, potom každá ovce dává v podstatě 4 jídla. To znamená, máme tady 8 plus 3 je 11 a dále potom každá oblast má určitou hodnotu zemědělství a toto zemědělství nám potom dává určitou hodnotu jídla. Jsou to 3 minus kolik je tady počet žetonků sucha. To znamená, tato oblast nám dá 3 jídla, tato oblast, když je tam teda samozřejmě naše rodina, tak nám dá 3 jídla a potom tady je to 3 minus 1 žetonek, takže tato oblast nám dá jenom 2 jídla. To znamená, v tomto momentě máme dostatek jídla, aby jsme nakrmili celou populaci. V případě, že bychom teda populaci nenakrmili, tak je potřeba pak za každý chybějící jídlo obětovat jeden žetonek. Můžeme si vybrat. Tohle je teda těch 11 bodů. V případě, že bychom potřebovali jenom třeba 10, tak pak není možný si tady nějak to vychangeovat, prostě je potřeba to utratit a žeton kukuřice vrátit do pytlíku s kukuřicí a ovci vrátit k ovcím. Jako další, co je potřeba nakrmit, to teďka jsme krmili teda lidi, tak je nakrmit ještě zvířata, které nám tady zbyly v resource boxu. V případě, že bychom tady třeba měli 3 koně a takhle by nám tady třeba zbyla ještě jedna ovce, tak je pak potřeba najít ještě dodatečný 4 jídla pro tyto zvířata. V případě, že bychom pro tyto zvířata jídlo nenašli, tak samozřejmě pak poputujou zpátky do out of play boxu. Následně je potom ještě potřeba provést takzvaný check, jestli nám tyhle ty stařešinové neumřely. Provádí se to teda pro všechny, co tady mají nějakou hodnotu. To znamená, tento je v podstatě v pořádku, ten ještě na to moc mladý, aby umřel. Takže tady hodíme kostkou a v případě, že by nám padla hodnota menší anebo rovná se této hodnotě, která tady je, tak vezmeme stařešinu a dáme ho do spát a dáme ho na zpátek do out of play boxu. V případě, že bychom tady měli tenhle ten 1 až 5, tak ten má velikou pravděpodobnost, že natáhne brka. Jako další krok je možnost se zbavit jednoho žetonku sucha. Hodíme kostkou
a sektor a hodnota, která nám padla. Například tady je šestka. Šestka je tento sektor, tak v tomto sektoru bychom se mohli zbavit jednoho sucha. V případě, že tady žádný sucho není, tak potom se postupuje k sousednímu nižšímu číslu, to znamená na pětku. Pětka je tento sektor, takže v případě, že by tady takhle sucho bylo, tak že to nevezmeme a zahodíme. Jako další krok, v případě, že bychom tady v resource boxu měli nějakou nespotřebovanou kukuřici, tak tý se zbavíme, ta nám splesnivěla. A jako poslední možnost je v případě, že bychom třeba neměli kartu 41, je to teda v manuálu jako krok číslo 10, takže v případě, že karta 41 nebude ve hře ani někde jinde aktivní a zároveň tady v této červené misce nebudou tři krychlíčky, jakože teďka jsou, takže dejme tomu, že nejsou, tak v tomto případě je možný redukovat nepřátelskou morálku o 1. Takto. A úplně nakonec opět provedeme reset cubes, to znamená recovery, jde do pytlíku a tady jdou do recovery. A to je v podstatě krok passage of time a tím pádem i ukončení naší akce. Pokud jsme teda si vybrali jeden z těch tří kroků, který jsem popisoval, tak následně už se potom provádí hlavní event, který je pak v té modré sekci a následně se provádí vedlejší event, který je potom v té žluté sekci a dále ta discard fáze, která je v té šedé sekci.